Anton Linde. All right, guys, clean game. Let's have a good match, okay? No a česká střídačka ve stoje. Kou je nestrašil. A puk prošel do brány a je to první gól a zřejmě odraz od Vojtěcha Čihaře a od jeho bruslí. Čas 2:56, první střela na branku, ani ne hokejkou a je z toho první gól. To, co se dělo předtím, uvidíme teď z toho opakovaného záběru. Puk hodně prudce nahozený do toho předbrankového prostoru, Čihař se tam otáčel, ale asi zasáhla jeho pravá brusle a potom dánský obránce, který levou bruslí usměrnil ten puk přímo mezi betony a ten volně proklouzl. Na modré čáře Ulesen. A před brankou velké problémy a vyrovnávací gól, který dává Tristan Petersen. Čas 5:53. Najednou se tam objevili dva hráči, nechci říct úplně sami, ale byli v pozicích, kdy mohli dávat gól. Tady to je ta první střela, která ještě dopadla dobře. To je z té první situace a ta rána, která nakonec nezasáhla vršek brány. Teď ale přijde ta druhá situace a ta dorážka. Také střílí bez přípravy a potom je tam ta snaha o to nahrát puk na teč, ale žádný problém dostat se znovu do útočného pásma. No ale tohle už je přesná rána. Tak to byl skvělý projektil od Matěje Kubiesy, který prvním gólem v turnaji dostává český tým do vedení 2:1. Protože po té rychlé nahrávce na levou stranu už přišla ta krosovka, potom prudká rána z jízdy, naprosto přesná. Tohle se Kubiesovi opravdu povedlo, protože podíval se a ta střela prokazatelně byla mířená tam, kam šla. Takže ta souhra a to, co jsme říkali před chvílí, Dánům dělá obrovský problém, pokud se ta situace přenese na tu... Benák hodně mobilní a také střílející, nestrašil. A nestrašil, překvapil Vildeho. 3:1. Čas 21:45. Teď se dostal hodně nízko, sledujte, kam až se dostal s tou střelou. Sjel si a byl někde na bodu provhazování a ta rána opravdu byla velmi rychlá. Ve chvíli, kdy mu to Jiříček předával, zpracovával nohou, potom už dokázal minout toho prvního hráče, který blokoval, což bylo asi nejpodstatnější. Kramer tam dával sice nohu, ale ten puk prošel a tak si Václav Nestrašil připisuje první gól na turnaji. Dánové vyhráli buly a dávají rychlý gól. Okamžitě po vhazování vypálil Oliver Larsen a snižuje na 3:2. Nikdo není schopen tu ránu blokovat, přestože máme 4 hráče postavené na té pravé straně, tak se do bloku té střely nedostal vůbec nikdo. Všichni tam byli pozdě, bohužel i hokejka Adama Novotného, která tam mohla jít proti té střele a rozhodně mohla zablokovat a nebo znepříjemnit tu ránu. Tak to nešlo čepel na čepel, ale pod hokejkou ten puk prolet. Many na ledě, dánská přesilovka končí. Novotný si musel pohlídat přechod přes modrou čáru, ale už je před brankou v dobré pozici, vystřelil. Dorážka, je to gól, 4:2. Tak podle všeho Adam Jiříček. První bod pro Adama Jiříčka v turnaji, poté co byl nejpohotovější v hledání a dorážení kotouče na brankovišti po výborné akci. Kroutil hlavou a domluvali se tam s Patrikem Augustou o tom, jak funguje nebo nefunguje hra, kterou No ale chtějí. tohle je krásná kombinace a Štěpán Hoch se zapisuje mezi střelce. Útočník Českobudějovického Motoru se zapisuje mezi střelce. A znovu sledujte tu rychlost hry, kdy odebrání puku, výjetí z rohu, okamžitá předávka z bezprostřední blízkosti, Hoch střílí nahoru. Tady je opravdu vidět, jak rychle je ten puk vytažený klímou. Hoch tam si přešlápne, rychle se otočí, ta přihrávka mu jde do hole. Celá ta souhra od toho odebrání puku v rohu až po zakončení. Tady teď krátká porada mezi Kubiesou a Galvasem. A Galvas nakonec už dál nepřihrával a cinknul o zadní tyčku brány, přesná rána. A další pořadí už třetí využitá přesilovka v dnešním utkání. Čas
45-41. Tomáš Galvas dává svůj druhý gol v turnaji. Tak pojďme se podívat na tu ránu, která šla přes dva hráče Dánska, který stáli vedle sebe a nedokázali ani jeden zablokovat tu ránu, a pak Novotný, který odskočil od branky, ale stál bokem. Galva si srovnal puk a viděl tu situaci a ten puk prudce vystřelil. Je zamířil Linde a práce pro Matyáše Maříka. Teď ovšem špatná volba dánských obránců a je tu Žemlička a jeho gól! Tak se synové slavných otců prosazují. Richard Žemlička, první gól na mistrovství světa juniorů. Dneska se přihlásil čas 46:39. Česko vede nad Dánskem 7-2. Jako levák z pravé strany puk si navedl, aby mohl střílet zápěstím, zvolil tu vzdálenost, která je ideální, a také těsně předtím, než mu tam jeden z dánských bránících hráčů skočil, tak dokázal skvěle vystřelit. A to byla poslední akce dnešního zápasu. V Minneapolisu poráží Česko-Dánsko 7-2 a připisuje si první body do tabulky naší základní